Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Tentokrát na mapě Murovanka, kde si to, no chtěl jsem říct si svištím, ale spíše tak by bylo lepší říct si schovávám se s německým stíhačem tanků 7. linie, což je Jagdpanzer. No a jak vidíte, čas už pokročil v téhle bitce, která z hlediska matchmakingu je pro mne velice nevýhodná. Já, co by sedmičkové TDčko, tady jedu proti devítkám a samozřejmě osmičkám. No a kdo se chcete podívat podrobněji na tento stroj, najdete moji recenzi na něj, nebo na něj. Odkaz tedy naleznete v popisku tohoto videa. Tam se můžete seznámit blíže s tímto strojem. No a ti z vás, kdo nechtějí se podívat na recenzi nebo vědí o tomto stroji dost, tak se můžou podívat alespoň na tento replay, který v podstatě ukazuje za prvé možnosti tohoto stroje, respektive jeho gun, a také ukazuje, jak v podstatě s Jagdpanzerem uchopit devítkovou bitku. Samozřejmě vy se nemůžete nikde nějak moc vystavovat. To je opravdu jenom zbožným přáním myslet si, že něco v takovémhle matchmakingu odrazíte, možná nějakého skauta, ale opravdu i do toho vrchního plátu, do toho vršku, prostě to opravdu neodrazíte vůbec nic, když proti vám stojí nějaké IS-3, STIčka a podobně. To prostě vůbec. No a tak nezbývá než takový hardcamp. Bohužel jsem tady zůstal téměř v první linii a spotuji si to sám, respektive tamhle asi ještě kolega naspotoval v TDčku něco. ISko tedy končí. Tady tohleto dílo je opravdu zajímavé, nabíte 6 vteřin a nějaké drobné. Tady to jsem hrubě odflákl, ale máte opravdu blesku rychle nabito. Blesku rychle zaměřeno, no a když netrefíte takhle hloupě jako já, tak i penetrujete a dáte i poškození. Všimněte si, že mě tam to VKčko nenasvítilo vůbec. Stejně tady jako ten další středňák. Ale tady už mě přece jenom s tím SU 100M1 rozsvítil a vzhledem k tomu, že jsou tady tři velmi ošklivé artilérie, respektive my je máme také, a u soupeře je tedy jedna devítka, osmička a sedmička, tak prakticky všechny ty artilérie mě můžou dát bez problémů na ránu. No a tak to je potřeba zahrát velmi opatrně. Můžeme si zastavit to a podíváme se, kdo tam proti nám stojí. T30, IS-3, zatímco my máme také jednu T30, která ovšem je na takovém místě, kde ji bez problémů artilérie nepřátelské mohou se smahnout. A nakonec ani to nebylo potřeba, protože ji zničila nepřátelská T30. Navíc je to nemilé, protože ona se ani nespotla, takže já vůbec netuším, kde může být. No, počkám si alespoň na IS-3. Vidíte, že nabíjím gold. Penetrace nějakých 200 mm se základní municí a 320 alfou je fajn, ale proti těm osmičkám, respektive devítkám, to už je opravdu, řekněme, často nedostačujícím. No a tak můžete nabít gold. No ale to si až tak nepomůžete, máte nějakých 40 bodíků k penetraci navíc, takže co se dá dělat. Tady jsem patrně já rozsvítil tu IS-3. IS-3 mě naštěstí nevidí, tady si nevšímejte toho bugujícího zaměřovače. Víte, že stále nesvítím. Samozřejmě byly tam mezi námi patrně dvě křoví, která fungovala, nebo jejich kamufláž mi pomohla, přesto prostě jsem se jen tak nerozsvítil. T30 dávám jednu ránu, bohužel se despotla. Opravdu tady možná nebyl potřeba gold, ale chcete to riskovat v takovéhle chvíli, kdy nám už zbývá v podstatě
jeden bitchet a pak já co by sedmičkové TDčko. Já jsem pro T30 na dvě rány sice, jenže jakmile by mě T30 jednou dala za těch 700-750, tak se na mě slétnou v podstatě ty střely těch třech nepřátelských artin a stačí, aby mě v podstatě jenom lízli jak školák zmrzlinu a je okamžitě po mne. Tam je bohužel takový ten riglík a tak jsem neměl úplně dobrou pozici. Tady T30, ale bohužel tam věž to prostě, tam by to asi neprošlo. Artina jí dala asi za 256, stále snažím se spíše spotovat tady pro naše artiny. Teď už se patrně rozsvítím. Vidíte to, že již stále nesvítím. Využil jsem toho, že jsem si popojil vlastně za keř. Stále nesvítím, až teď patrně se rozsvítím. Ano, je to tak, žárovička se rozsvítila. Ale v té chvíli už jsem dal za dalších, já nevím, 330 T30 a náš bedčet se postaral o ten důležitý kill, protože opravdu bylo důležité udržet si plná HPčka. Také vidíte, že tady jezdím jak duchoce na tříkolce, ale opravdu má to svůj účel, protože udržet si HPčka, nenechat se trefit ani splashem, protože i ty splashe by mi velmi, velmi uškodily. Tak tady mám bohužel nabitá APčka, což je škoda, protože 420 alfa u Hček na jak Pantherovi je pěkných, ale nakonec Artina neujela SU-114-1 nakonec zničena. A to byl důležitý moment z hlediska toho, že našeho bedčeta, pokud tam ještě někdo je, nebude v podstatě ta Artina spotovat. Bedčet ještě objevil další Artenu, tentokrát je to ta britská, je to tak, FV207, alespoň tedy myslím. No a já čekám, teď už by to opravdu chtělo nabít Hečka, nevím proč jsem nenabíjel, ale taky jste viděli, že ta přesnost toho gunu je velmi dobrá, doměření opravdu velmi rychle. Jedu tady s Bedčetem. To jsou ty chvíle, kdy v podstatě musíte proti těm artinám jet společně. Je absolutně nesmysl jezdit zvlášť, kdy tam váš kolega najede, aby to naspotil. Artina ho dostane, pak může ještě někam zdrhnout, zajet. Než já tam přijedu, tak už bude mít akorát před dobytím a nebudu to chtít riskovat a budeme se tam kočkovat úplně zbytečně. Takže Bedčet udělal správně, zajel si v podstatě na druhý stranec, na druhou stranu kopce. Já se to tady budu snažit něco naspotit. Případně trefit bez problému, prostě ani jsem to hečko nepotřeboval, krásně trefeno, doměřeno, prostě na tenhle ten gun je spolech. Sice jenom druhý kill, ale snad jsem i něco nastřílel, podíváme se pak na tabulku, jestli ovšem to ještě dopadne dobře, uvidíme. Je tady ještě ta 212. To je zase tank, který by nás oba dva tady dal bez problému na ránu. Takže je potřeba si počínat velmi opatrně. Já říkám Bedčetovi, aby šel kepovat a vybudil v podstatě k nějaké aktivitě tu nepřátelskou artinu, aby buď to zkoušela střílet, anebo spíše zkusila přijet na kep. Tak uvidíme, co se podaří. Já tady z kopečka budu sledovat situaci a vidíte, že byla namířená na ten cap, ale udělala chybu, vystřelila, ale ne po mě, ale po Bedčetovi. No a poškození za minutu, vidíte, že okamžitě doměřeno, znovu nabito a třetí kill je doma. A závěrečné hodnocení téhle bitvy zní následovně: tankista hrdina pro jak Pantera. Myslím si, že nakonec za to postarání se o hru si to tenhle ten německý stíhač tanků, velmi kvalitní mimochodem, zasloužil. Devítková bitka, k tomu ještě Paskučiova medaile za zničení v podstatě minimálně 3 artilérií tankem nebo stíhačem tanku, takže tuhletu podmínku jsem splnil a tuhletu medaili k tomu tankistovi hrdinovi také získal. 2, 4, 6, 7 nepřátel, takže bezmála polovinu nepřátelského týmu jsem nastřílel. 2870 damage sice
není nějaké masivní poškození 3 kily, 1190 expů základních, to už je slušnější, ale byla to devítková bitka, já rozhodně jsem nebyl v postavení, kdybych se měl nějak extra postarat o hru, samozřejmě té třicítka na prvním místě 4382, ta zahrála pěknou bitku, ale ona tam také byla od toho, aby s tím stavem něco udělala. Stejně jako devítkový bedchat 2648 dala damage tahle ta Artina a tak to by to mělo vypadat. U mě to byla spíše taková nadstavba, ale zároveň ukázka toho, jak Panther může působit v těchto těch vysokých týrech, ale chce to opravdu se nevystavovat ničemu ani nikomu, ani povětrnostním vlivům, protože v takovém matchmakingu by to pro vás mohlo být velmi, velmi rychle v podstatě smutné. Poslední tabulka, vyděláno, i přesto, že jsem tam střílel goldovou municí, ta není zrovna zadarmo, ale co se dá dělat, 20 výstřelů, 14 zásahů, při té rychlosti střelby můžete to v podstatě zkoušet, ale pozor na náboje, aby vám nedošly. Dobrá, tak tohle by to by bylo všechno, jak Panther na Murovance proti třem Artinám, takže takový anti-Artinář by se dalo říci. Doufám, že se vám replay líbil, pokud ano, budu rád, když dáte like, případně odběr mému kanálu, nebo budete sdílet tohleto video a já se budu zase těšit někdy u vodka. Mějte se.